Čo lidi, já jsem Maxik a tohle už jsem chtěl říct strašně moc dlouho, protože jak jste určitě všimli, tak jsem dlouho nenatočil na našem kanále videa, jsme nenatočili dlouho, ale opět se vracíme k YouTube, nebojte, nekončíme, nezačínáme nic, prostě jedeme ho zase od znova. A samozřejmě bych vám chtěl říct pár informací, které se budou v poslední době říct, proč jsme netočili, jak to se změnilo a jak to bude dál. Jak to prostě bude všechno dál a uvidíme, jak se bude vyvíjet, takže si užijte tohle video. A vítejte na našem kanále! První věc, proč jsem nenatáčel. Je to důvod proč? Protože jsem měl rozbitý mobil a nemohl jsem prostě kvůli tomu natáčet. A prostě jsem nemohl natáčet kvůli tomu, protože jsem prostě neměl mobil a tablet byl hodně na nic. Filip měl taky rozbitý mobil, Filip tady není, protože je právě doma a já jsem taky u sebe doma. A Filip tady není, protože je doma, u sebe, takže o víkendu by měl snívit, doufám už video, nějak se budu snažit. A on měl taky zkažený tablet i mobil, takže taky nemohl natáčet. A bylo to prostě špatné, no, nemohli jsme vůbec natáčet, jsem bordel. Ale měl jsem rozbitý mobil, měl jsem praský displej, opravoval jsem ho celkem dlouho, protože to bylo trošku komplikované. Já jsem si vlastně rozbil ten mobil, úplně nějakou náhodou vypadl mi z kapsy, já jsem si ho vytahoval, prostě mi spadl. A tak jsem se rozhodl, že prostě měl jsem naštěstí záruku na to, takže jsem na to záruku. Takže jsme to opravili zadarmo, skoro, stalo to jen 300. Takže jsme to měli tak levné, jinak by to stalo 2000 něco. A prostě si mi rozbil, Filipovi se taky nějak zničila baterka nebo něco takého a tablet se mu rozbil, takže on taky nemohl natáčet, takže za to velmi zamluváme. Ale opět jsme na našem kanále, takže už se těšte na další videa. Teď si ukážeme, co budeme všechno zase natáčet. Takže skoro nic se nezmění, bude všechno skoro stejné, až na pár věcí. Nebudeme moc točit z Hypixelu, protože myslím, že ho zrušili. Nevím, jestli že je zase opět jako opět, ale měli bychom točit měli bychom zase točit hry, vlogy a všechno bychom prostě měli točit jako vždycky, takže prostě mám takový divný hlas, já vím. Omluvte to a konečně zase nějaké videa. Nevím, kdo budu natáčet videa, ale řeknu Filipovi, až jsem opravit ten mobil, taky bude určitě natáčet, už na to strašně těším. Já jsem se taky těšil, jako nevím, ty vogo. Prostě mi teďka zavolal, že už to obrované, že jsme to tam poslali a prostě konečně! Takže zase se těšte na nějaké videa, bude zase vlogy, let's playe, prostě všechno, možné challenge, prostě ještě jsme to tolik chtěli natočit, že jsme prostě sám v tu chvíli rozbil mobil a nemohli jsme prostě nic natočit. Takže tak, nevíme kdy, kdo bude natočit a děkujeme vám za překonání hranici 1000 odběratelů, ne? Ale 1000 slednutí dohromady na našem kanále, máme tam 1200 něco, možná už 1300, nevím, ale děkuji vám za to. Děkuju. Samozřejmě zase budu natáčet s Filipem, možná ještě to s někým. Takže to je všechno, teď vám budu informace, co se změnilo se mnou. Takže změnilo se mnou to, že vlastně už mám ten mobil a že jsem začal chodit na kroužek, jako kroužek na sport prostě, začal jsem hrát sport, jmenuje se hokejbal, prostě klasika, znáte to, hraju hokejbal. A mě to baví celkem, mám tam prostě kámoši ze třídy, takže super. A to je asi všechno o tomhle. A pak ještě, že těšte se na prázdniny, protože budu hodně točit videa s kámošema, protože budu jezdit s nima. Třeba i dostanu na narozeniny pennyboard. No, asi pennyboard, měl by to být pennyboard. Už se budu objednávat, dostanu na narozeniny, takže se na to strašně těším, takže budu vycházet videa i z pennyboardu vlastně, nějaké vlogy. Nevím, jestli to jako bude, ale měly by vycházet i nějaké daily vlogy, co znamená nějaký prostě vlog ze dne. Nevím, jestli bude pravidelné, ale tam by se to mělo točit. Budu natáčet hry zase, jako Minecraft ale nevím, jako asi jenom občas, pak třeba Tube Tycoon na mobilu, taky to jde samozřejmě. Tube Tycoon, všechno možné, to si napíšete, to natočím. Teďka budu dělat hodně věcí pro fanoušky. Ještě nějaké mám? No, nic.
A jak bych se chtěl samozřejmě omluvit za pár videí, co Filip natočil, ale je to fakt divné. Třeba ta písnička, ale je celkem dobrá, jako, jako nic jako, kdyby tam nebyla taká písnička, tak. Takže tohle asi bude všechno. Z tohohle videa, nevím, jestli se všechno řekl, když tak to řeknu v nějakém dalším videu, což už by měl být nějaký let's play nebo nějaké normální video, tohle by tam taková informačka 5minutová, nevím, jak dlouho to bude, asi 5 minut, teď bude asi 5 minut 30, nějaká, podle mě, 5 minut, no. A takže, zase jsem se nějak zamluvil, už mám sluchovku v ruku, musím se nějak napít, protože jsem přijel no a zase říkám blbosti, to je jedno, dobré, já se vám odložit, u dalšího videa, už bude prostě, kontrolujte náš kanál, odebírejte náš kanál, abyste se dozvěděli o všech informacích, protože teď jich bude fakt hodně. Dobré, mějte se krásně, já se s vámi budu loučit u dalšího videa, čau!